úvodním zápase nové hokejbalové sezóny 2011-2012 se tým prachatických Horálů představil v prvním venkovním zápase na hřišti loňského finalisty Tábora. Z vítězství se tak nakonec radovali hráči Tábora v poměru 5-3. I když měli domácí zpočátku velkou převahu, i my jsme nakonec začali vystrkovat růžky a po této krásné akci Markytána s Kadletem jsme šli dokonce ve druhé třetině do vedení 2-1. Martikán krásně nahodil a Kadlec umě tečoval nad beton brankáře. Bohužel v dalším průběhu utkání jsme nevyužili některé šance, jako byla tato kapitána Turka, což se nám asi nakonec stalo osudným. Zvláště tato akce, která volala po gólu po kombinaci Kadlece s Lefflerem do prázdné branky, která však na neštěstí gólem neskončila, jsme se mohli radovat. Bohužel se ale tak nestalo. Jak vidíte, chybělo opravdu jen málo. Dílo zkázy pro Tábor mohl dokonat ještě Turek, ale bohužel nezakončil přesně. Několika zákroky nás tady musel podržet i náš golman. Této šanci dva na nohe zvolil táborský hráč střelu, a kterou náš golman chytil. V jednu chvíli druhé třetiny si však táborští vytvořili drtivý tlak, který nakonec korunovali i vyrovnávacím gólem na 2-2. Náš obránce se zkoušel vyhodit puk, kotouč, který se však na neštěstí došel k táborskému hráči. První střelu ještě náš gólman chytil, ale druhá už skončila za jeho zády. Náš golman totiž očekával, že opět půjde dolů, ale bohužel hráč zamířil přesně pod víko. A na tuto střelu už náš brankář nestačil zareagovat.